18. února se otevřely brány areálu výstaviště Praha Holešovice. Začal tu již 25. veletrh cestovního ruchu Holiday World. Na návštěvníky čekal pestrý doprovodný program, zajímavé nabídky individuálních dovolených a zájezdů, přehlídky cestovatelských filmů a podobně. Pro města je to vždycky velká příležitost představit se a nalákat k sobě co nejvíce turistů. A čím lákal Klášterec nad Ohří? Ten největší zájem, na co se tady lidé ptají u našeho stánku, tak jsou určitě klasické památky ve městě jako zámek, ale veliký zájem zaznamenáváme loni oproti loňskému roku o okolí města, o typy na výlety, o pěší turistiku i o cykloturistiku. Překvapuje nás také výrazně větší zájem o klášterecký porcelán, je tady k němu spousta dotazů od procházejících zájemců a návštěvníků veletrhu. Zájem u kláštereckého stánku byl také o tradiční hudební festival, který v létě pořádá. Součástí veletrhu cestovního ruchu je již tradiční autogramiáda houslového virtuoza pana Jaroslava Svěceného v rámci propagace 12. ročníku festivalu Klášterecké hudební prameny. Tradiční ročník Kláštereckých hudebních pramenů, tentokrát 12., bude probíhat od 6. do 10. července a již tradičně vystoupí Cikánský Diabli. Součástí Kláštereckých hudebních pramenů, tak jako vždy, budou i houslové kurzy. Začínáme gala večerem v slavných filmových a samozřejmě taky v melodí, které jsou v podání dámského orchestru, což bude taková docela zajímavost, protože orchestr, který s náma bude hrát, tvoří pouze ženy. Potom máme koncert, který je s Jitkou Osprovou, s vynikající českou violistkou. Velice se těším na koncert, který budeme dělat se swingovým orchestrem, s big bandem Václava Kozla, ten tam bude úplně poprvé samozřejmě, myslím, že Jitka Osprová, ale taky. A další koncert bude zajímavý, závěrečný, kde sice Virtuozy Pragenzy si jezdí pravidelně, ale budeme dělat úplně nový program s hudbou Antonia Vivaldiho, Fritze Kreislera a dalších autorů baroka, který zazní vlastně na závěrečném koncertu na Kláštereckém zámku a vystoupí jeden z nejlepších našich operních zpěváků současnosti mladých, to je Filip Banžák, je to solista Mariinského teatra v Rusku. Soudě podle množství zájemců u kláštereckého stánku nabízené aktivity města zájemce velmi lákaly. Ta účast letošní je velmi úspěšná, protože náš stánek během již prvních dvou dní tohoto veletrhu navštívilo enormní množství zájemců, jak z řad odborné veřejnosti, tak i z řad zájemců o dovolenou. Na pultech stánku samozřejmě nechyběla celá řada zajímavých propagačních materiálů o městě a jeho okolí. Kadaně se na veletrhu Holiday World představila také se spoustou nových propagačních materiálů. Jsou to propisky, zapalovače s logem města, nebo leporelo historických pohlednic, také leporelo s fotografiemi současnosti, ale největší asi třešničkou na dortu jsou nové tušky, obyčejné tušky s památkami města. Pro děti jsme připravili nové pekseso s památkami města. Zkrátka všude Kadaň, kam se podíváš. A nechyběla samozřejmě ani pozvánka na zajímavosti, kulturní a historické skvosty města. Kromě tradičních zajímavostí, jako je třeba františkánský klášter, radniční věž nebo hrad, jsme také připravili nově od června na letošní sezónu výstup na Mikulovickou bránu. Velkou posilou kadaňského stánku, tak jako každý rok, byl Maxi Pesvík a tak jako každý rok se okamžitě stal hvězdou. U nás máme vysvátný léto, takový jednodenní super festival, víte? A třeba letos tam budou Krištof, Činasky, jestli posloucháte. A ochutnávalo se tu také kadaňské víno. Takže na zdraví. Na zdraví. Jubilejní 25. veletrh cestovního ruchu Holiday World přivedl do Prahy celkem 652 vystavovatelů ze 46 zemí, kteří pokryli téměř 20 000 metrů čtverečních výstavní plochy. Program výstavních dnů na Holešovickém výstavišti byl opravdu nabitý. Veletrh končil 21. února. Klášterecká radnice vypsala výběrové řízení na pronájem svých sportovišť. Tohoto výběrového řízení se zúčastnili také dva subjekty. Rada města vybrala jako nejlepšího a
schválila podepsat smlouvu se společností M-Klub SRO. Smlouva o pronájmu kláštereckých sportovišť byla podepsána na 10 let. A o jaké sportoviště se jedná? Je to zimní stadion, fotbalový stadion, tenisové kurty a volejbalové kurty. Od 1. března letošního roku začnou v části města Kadaně platit nová dopravní pravidla. Rada města na svém zasedání rozhodla o zavedení zóny přednosti zprava a zóny snížení rychlosti na 30 km. A to od 1. března roku 2016. Nová dopravní pravidla začnou od března platit v lokalitě takzvaného Sedleckého předměstí. Týkat se budou ulic Tomáše Garrigua Masaryka, Václava Havla, Březinovi, Rajsovi, U Splitu, Havlíčkovi a Máchovi. Zkušební provoz tu bude trvat 2 měsíce. Následně dojde k vyhodnocení dopravní situace a rozhodne se, zdali bude vrácen stav předchozí nebo uvedená situace bude zachována. Uvedené dopravní opatření vyplynulo z potřeby zklidnit dopravní situaci v dané lokalitě. Zároveň se tu s ním sníží i počet dopravního značení. Pomníček k uctění památky jednoho z amerických prezidentů, Franklina Delano Roosevelta, po němž jsou v Kadani pojmenovány sady, má z brusu nový kabát. Že v Rooseveltových sadech opravujeme pomníček, byl za ty léta, co se zde vytvořil, hodně zanedbaný a poničený, takže jsme ho nechali opravit. Zároveň město nechalo zpracovat projektovou dokumentaci na rekonstrukci domečku, který stojí na začátku těchto sadů. Kde dříve bývaly toalety a zázemí pro údržbu parku, které je zde zoposud, a z tohoto zázemí chceme vytvořit zázemí pro turisty, pro cyklisty, kde by do budoucna mohly vzniknout veřejné toalety, ale i sprchy třeba pro návštěvníky parku a i úschovny kol a podobně. Projekt na nové sociální zázemí v Rooseveltových sadech by chtělo město vytvořit letos a příští rok by se to už mohlo stavět. I na takovéto stavby je možné požádat o dotace. Této možnosti Kadaň určitě využije. Galerie Kryt v Klášterci nad Ohří nabízí z brusu novou výstavu. Má název Neviditelní lidé. Je to výstava, kterou připravila organizace Focus Labé a pomocí fotografie dokumentární představuje životní příběhy lidí, kteří mají diagnózu schizofrenie. Lidé, kteří se jmenovitě představují na vystavovaných panelech, přijeli zároveň i na vernisáž výstavy, podělit se o svou zkušenost s touto nemocí. A oni měli tolik odvahy a řekla bych i cti a myslí i na druhé, takže oni si zažili něco nepěkného a tu svoji zkušenost ale vlastně představují v těch svých příbězích a tím dají naději i těm ostatním a můžou i něčemu pomoct. Třeba tomu, aby i další lidé, kteří budou mít tuto diagnózu nebo nějakou jinou, aby měli tu odvahu, aby věděli, kde můžou získat pomoc, aby se nebáli a aby věděli, že se všechno dá řešit. Takže mně se moc líbí, že tahle výstava třeba obsahuje takové myšlenky, že ten člověk potřebuje úctu, potřebuje rodinu a potřebuje práci třeba. A to je hodně důležitá věc. Ústecká organizace Focus Labe, která tuto fotografickou výstavu do Klášterce přivezla, také řadu z těchto lidí zaměstnává. Jsou to povolání třeba kavárník, reportér novin, kuchař. Takže ti lidé mají práci, mají smysl života a jak jsme viděli z jejich jako vyprávění, tak vidíme, že žijí v podstatě normální život. A o tom ta výstava je, aby jsme lidi, kteří mají nějakou diagnózu jakoukoliv, aby jsme viděli, že jsou to v podstatě lidi, kteří mají nárok na to žít úplně normální život. Klášterecká galerie bude hostit Neviditelné lidi do 1. března. Na tento den také chystá workshop zaměřený na danou problematiku, kterého se zúčastní i studenti a jejich učitelé místní střední školy. února proběhlo další zasedání městského zastupitelstva. To na svém zasedání schválilo rozpočet města pro rok 1996, přenesení pravomoci starosty pro poskytování finančních příspěvků.
starosta města může rozhodnout o poskytnutí jednorázového příspěvku do výše 10 000 korun. Dále schválilo kritéria pro přidělování parcel pro RD Union, převod loděnice od tělovýchovné jednoty Ohře do majetku města, prodej části mateřské školy Petlerská, vstup města Klášterce nad Ohří do akciové společnosti Tušimice pro ukládání odpadu. Na silnici číslo 223 mezi obcemi Klášterec nad Ohří a Petlery došlo ke kolizi dvou protijedoucích autobusů ČSAD a městské hromadné dopravy a následnému pádu autobusu ČSAD asi do 4-metrového koryta Kláštereckého potoka. Z havarovaného vozidla byly všechny tři osoby vyproštěny. Jedna z nich byla odvezena s lehkým zraněním civilním vozidlem k ošetření ještě před příjezdem záchranné služby. Z havarovaného autobusu unikala nafta, olej a kyselina z akumulátorů. Vzhledem k tomu, že bylo důvodné podezření kontaminace toku Kláštereckého potoka, byl proveden zásah k zamezení úniku těchto látek. Současně byla povolána speciální technika na likvidaci ropných havárií. Vzhledem k nebezpečí vzniku požáru pokusili se hasiči vyprostit akumulátory z vozidla pomocí hydraulických nůžek. To se ale přes veškeré úsilí nepodařilo a proto bylo zvoleno náhradní řešení. Vyproštění vozidla provést druhý den s tím, že dalšímu unikání nafty bylo zamezeno jejím přečerpáním. Po celou dobu zásahu byla ve spolupráci s policií odkloněna doprava mezi obcí Petlery a Klášterec. Března byla v galerii kryt vernisáž holandských umělců Steventy Hardemanové a Abrahama Portengena. Jejich díla zachycují život a různá období, kterými prošli. My vám část výstavy nabízíme prostřednictvím televizní obrazovky, ale pro ten pravý umělecký zážitek si budete přeci jen muset zajít do Klášterecké galerie kryt. Před Klášteří po vyrovnaném zápase, kdy se misky vah přikláněly k vítězství co chvíli na jinou stranu, podlehl Prštejn až v tiebreaku 3-2 na sety. Kdo ví, jak by utkání skončilo, kdyby Prštejnu nechyběli tři hráči základní sestavy. Domácí zápas s Olomoucí byl však již o něčem jiném. Prštejnští volejbalisté se z předcházející porážky rychle zpamatovali a s výjimkou prvního setu, který nechali díky hůře zahrané koncovce olomouckým, získali další sety s přehledem ve svůj prospěch. Domácí mimo jiné pomohla i zcela zaplněná hala, která se tak stala 7. hráčem na palubovce. Cenné body snad Prštejnu pomohou odvrátit hrozící baráž o účast v první volejbalové lize, i když jeho pozice zdaleka není růžová. Dalším zajímavým kláním na zimním stadionu byl turnaj starých gard za účasti celků z Karlových Varů, německého Reutlingenu a našeho Klášterce. Všechny celky dokazovaly, že i když jejich hráči mají svůj výkonnostní zenit již za sebou, nehrají jen pro radost, ale že se umí o výsledek ještě pořádně poprat. A tak ve všech zápasech platilo heslo, není důležité zúčastnit se, ale vyhrát. Stará garda Klášterce v čele s nejstarším účastníkem turnaje, vám již z naší obrazovky známým 60-letým Miloslavem Králem, prošla celým turnajem vítězně. Zdolala Němce z Reutlingenu 10-3 a remizovala Svary 3-3. Při stejném počtu bodů s karlovarskými borci posunulo starou gardu Klášterce na první pozici lepší skóre. O to se zasloužili v domácím dresu i nejproduktivnější hráč turnaje Zdeněk Jaroš a nejlepší gólman Miroslav Ježek.
Královská hra byla na programu 25. února na Panorámě. Domácí šachisté přivítali k dalšímu utkání druhé divize Baník Most. I toto klání však skončilo pro domácí nešťastně. Po půl bodech za remízy získali Jiří Císař na druhé a inženýr Zdeněk Vyskočil na čtvrté šachovnici. Jedinou partii pro domácí dokázal získat Petr Grus na sedmé šachovnici, když dokonale využil chvilkové zakulisání soupeře, který se následně z Grusovy převahy již nevymotal. Klášterčí si tedy prohrou 2,5-5,5 bodu značně zkomplikovali svou situaci v boji o záchranu v soutěži. Nicméně šachisté věří, že se jim v následujících zápasech podaří z této krize dostat a že nastane zásadní obrat k lepšímu. Klášterečtí šachisté srdečně zvou všechny zájemce o královskou hru každý pátek v 17 hodin na Panorámu. Vítání jsou všichni ti, kteří si chtějí vyzkoušet své šachové schopnosti.